A kde pak oni jsou? Kde pak oni jsou? Kdo pak se budí? A? Drobeček přišel. Nazdar. Nazdar. No ty jsi taky krásnej. No ty jsi taky krásnej. Oni koukají. A už něco slyší. Už něco slyší a už jde. Drbek. To víš, že jo, ono ti to klouže. Edvarde. Tyku, kde se spíš? A na koho se budeme podívat? Eko. Eko, Eko. Ty jsi taky unavená. Ekouši. No, nic. Tady jsou taky nic, Ebonka. Jenom Egon je tady. A je vzhůru úplně. Úplně je vzhůru. Ahoj. Ty jsi zlatíčko. Ty jsi takový malý rozmazlenec, víš? A zrovna ti to strašně klouže. No, ty jsi taky brouček. No jo, no. Panička vás budí, veň. Panička vás budí. To je teda hnus. No jo. Tak co vymyslíš? Co tady vymyslíš, prosím tě? Co? Co vymyslíš? Šop a už jsme zase rozjetý. Placka. Placka je z tebe. Už to pochopil, no to víš, jo. Ekouši, pojď sem, ty jsi hrozně hodná, ty jsi naše holka zlatá. No jo, ty jsi moje holka zlatá. Ty se chodíš mazlit k paničce. No jo. Si zereš mi prst. Nebo mi nesežereš mi prst. No jo. Tak já tě pochovám, počkej. Ty, ale ty jí koušeš hlavu. Ty jí teda koušeš, že nemáš zuby. Chudák malej.